Dámy a pánové, já si vítám dalšího videa. Dneska je to první díl z nové Minecraft série. O, ano. Zahrajeme si po... Hele, já osobně po x letech zase začnu hrát Minecraft. Klasický single player, bez módu, bez ničeho. Prostě klasický, surovej single player si zahrajeme z Minecraftu. Budu určitě rád, když mi napíšete do komentářů nějaký vaše názory. Jestli vůbec chcete tuhle sérii, já bych byl moc rád, kdybyste ji chtěli, protože úplně jsem chytil prostě včera v noci takovýto sakra, chtěl bych si zase zahrát Minecraft, a proč to rovnou nenatočit, takže mi určitě dejte vědět, co si o tom myslíte, my si tady jdeme vytvořit nový svět a asi nemá cenu toho kecávat, jdeme na to. Hele, počkej, svět si pojmenujeme, že je Vítek Kvítek, necháme si tam ten normál. Cheaty samozřejmě nechceme, protože to by už pak nemělo smysl. Bonus chestu si zapneme a seed. Hele, a seed tam dáme nějaký, kdybyste ho chtěli hrát taky, tak abyste ho mohli počkat. Tak dáme jednoduše Vítek, ok? Seed prostě Vítek, nic jiného. A jdeme vytvořit nový svět. Já úplně chytám hroznou nostalgii, cože? Já fakt chytám hroznou nostalgii tady s tím, pane bože. O ne. O ne, já jsem v Minecraftu asi po nevím kolika letech. Tak pojď, o ano, všechno to pober, nějaký jídlo, dřevo máme ze začátku a rovnou už stonový krumpáč, nice. Tak, vezmeme nějaké to dřevo, klasicky ze začátku, jako v každém minecraftáckém světě a budeme se porozlídnout po okolí. Já mám hroznou radost, že točím ty vole let's play z Minecraftu, já nevím proč. Wow, cool. Počkej, oh shit, já nemám skin, to je škoda. Do příště si musím udělat skin. Tak, ještě jeden tady strom půjdem a... Šel bych se podívat po okolí, na nějaký začátek, hele, by to takhle mohlo zatím stačit. A co tady máme? O, tady nějaká voděnka, a počkej, tamhle... O, hele, tady jsou nějaký jeskyně, nebo něco takovýho. Počkej, hned to jdeme proskoumat. To nenechám jen tak. Ahoj uhlí, ahoj mistře uhlí, no výborně do začátku hnedka takhle, my jsme se rádi spawnuli vedle uhlí, wow, hezky, dobré, uhlí bereme hnedka do začátku, tím pádem budeme mít pěkně torčiky, vole, jak je jen libo, hned nějaký vycraftíme, dobrý, teďka tady craftneme, hele, počkej, třeba z 6, tak dáme tady nějaké torčky, ať máme. A pojďme semkať rovnou bych šel. O, už to slyším ty vole, jak jsou tady. Železo, krása. Krása, ber to hnedka, kamaráde, ber to. Nenechte se rušit a udělal bych si ještě hnedka nějaký meč. Ať jsme vybaveni tady, protože... Tady to bude krutý. Jo, když už se tady takhle vrháme hnedka jako do... Do takovýchhlech akcí. Tak bych vycraftil okamžitě meč. Tak, aspoň takhle kameny pěkně do začátku, ať máme. Ty vlahy, ono počkej. Já přiznám se, že už pár let jsem to nehrál, takže se do toho jako asi prvních pár dílů budu muset znova dostat. Ale slibuju vám, že budu hrát fakt dost za kamerou. Ať vždycky tady jsou nějaký progresy a... Hovno! Wow! Počkej, zdá se mi to, nebo tam je spawner. Hej, počkej. O můj bože, já hnedka počkej, tak kámo, co se tady děje. Tam je podle mě spawner, ne? Tam jsou ty cobblestony. Jestli si to ještě jako dobře pamatuju, ale... Tam spadl creeper. A teoreticky bych se tam mohl dostat, hele. Teoreticky bych se tam mohl úplně krásně dostat. Ještě koukneme, jestli tady takhle něco není hnedka vedle. Ale asi ne. Tamhle láva, jak to tam pěkně svítí. A iron, ok. Počkejte, vezmeme tady trošku dřeva. Ať máme nějaký bloky. Zkusíme se dostat na druhou stranu. Snad mě netrefí žádnej ty vole. Oh shit, Slenderman, pane bože. Hej, reálně, kam jsme se to dostali za prvních 5 minut hry? Wow. Hustý každopádně, hustý. A ať si nějak nerozbiju držku hnedka. Nazdar zabijáku a máme hnedka spawner. Wow. Cipni.
Wow, wow, my jsme fakt našli spawner. Počkejte, obejdem si to tady dokola. Nesmíme to uspěchat, rozumíte? Jo, nice, tady to končí, nebo nekončí. My jsme našli hnedka první video spawner. Já nevím, jako jestli to je, furt jestli to je tak rare, jako to bylo za mých let, jo, ale... Tyjo, dřív, jako ty vole, já jsem hledal spawnery hodiny! Počkej, teď to tam budeme muset jít vymlátit, ne? Počkejte, ale když to necháme takhle... Tak... Tak pojď, cípni! Hnedka ty vole, tady boss fighty jak svině! Wow! O ne, on mě hituje i takhle, OK. Kamo, kamo, dobrý, klid, klid, chill out. Wow, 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 máme hnedka spawner, let's go. Oh shit, kamo, ty vole, tebe jsem se tady nevšim, přestaň. Tak, tady si to krásně ještě osvětlíme, ať tady máme světlo. A co se nám tady nachází? Ohoho, OK, OK, nějaké ty ingotky. Dobrý, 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 v pohodě, v pohodě. Bude se hodit, sedlo hlavně máme krásně a... Jo! Ty vole, krása! Hnedka u spawnu máme spawner. Takže hele, kdo by chtěl, tak napište si krásně seed Vítek a hele, přiznám se fakt, kolik jsem nevěděl, jo. Sami jste viděli, že jsem napsal jenom své jméno do seedu a hnedka tady mám spawner. Pěkně, pěkně. Takže kdybyste chtěli, tak použijte kód Vítek, teda kód ne, já už jsem ty vole si reklam tady zblblý, vidíte. do seedu napište Vítek a máte, to, máte úplně stejný svět. Nechal si tuhletu jako prozkoumávačku ještě na deal a šel bych spíš jako se porozhlídnout ještě po okolí. Protože přece jenom hele, do začátku, já nevím jak moc blbej nápad je takhle hnedka líst do takhle obrovský kejvky. Myslel jsem, upřímně jsem si myslel, že tady bude max jako uhlí a bude to hnedka za zatáčkou končit, ta kejvka, ale očividně ne. Takže bych si to radši si to nechal na to, až budeme líp připraveni. Wow, ale kámo, je to fakt gigantický. Je to fakt obrovský. Nevím, jak to vidíte na tom videu, snad v pohodě. Ale je to fakt velký, počkejte, a tohle železo si ještě vezmem. Ty půjdeš se mnou, kamaráde, ještě. Tak, pojďme teda nahoru. A nějak jako zjistit vůbec co a jak, jo. S tím, že tady bychom si to mohli takhle aspoň označit. A hele, tady máme hnedka, OK, OK, OK. Tady máme hnedka nějakou pláž krásnou. A hele, upřímně, tady to už vůbec nevypadá špatně, jako. Tady když máme tu kejvku, tady máme takovýhle zátok. Zátok, ty vole, co jsem to řekl, ty vole. Co jsem to řekl, pane bože, jaký zátok. OK, tohle, ale tohle se mi nelíbí zase. OK, tady je takováhle tmavší, jako, co to je ty vole, jako mezi bažinou a... Aha, jo, a to bude pokračovat už jen tam. Pojďme na tam tu stranu. Tam se mi líbí víc. A pojďme zjistit, co se tam nachází, ale zase bych nešel moc daleko, ať máme na dosah tady tu kejvku. Takže to by byla škoda ji nevyužít. A hlavně tam je ten spawner, který pak jako krásně v budoucnu s ním můžeme pracovat a udělat nějakou mob trapku. Na XPčka krásně ještě ty vole na, no to je vole. OK, OK, to je takový za pěkný jezírko, ale zase je to ty vole takový nahňácený. Já bych chtěl najít nějaký místo, kde bychom se mohli ubydlet. Ještě tady vezmu rychle tenhle ten strom, co mi přišel tady do cesty. Tyve, vypadá to, že já možná na tu noc se asi vrátím zpátky do té kejvky, protože fakt jako půl toho dne, co jsme měli spíš jako tady hledat a tak, tak jsme byli v té kejvce a teď jako přes noc podle mě by to tady byla ještě větší sebevražda, než být v té kejvce. Takže já se tam nějak pokusím vrátit, aspoň teda ještě dneska něco prozkoumáme z té kejvky. V příštím díle bych se nějak zabydlel a začal pomalu nějak stavět a pak ještě doprozkoumal tu kejvku, protože podle mě v dnešním díle tak to rozhodně nestihneme. Nebo takhle, já ji můžu teoreticky, ne že doprozkoumat, ale dotěžím ji určitě jako v offscreenu. Jsme zpět na místě činu, teoreticky, jo, já nemám to ty vole, já nemám postel. Víš, že teoreticky bychom mohli přečkat tu noc tady jako jo, ale to se mi zase nechce nějak. Takže pojďme tady pokračovat dál, tady máme tohleto železo. A
Pokusím se nějak dostat asi dolů. Ale nějak opatrně. Abych si nerozbil jako hubu. A nějak, aby... Ano, to by mohlo fungovat, to by mohlo lidi fungovat. Trošku se tady dostat dolů, podkopem se, ještě k tomu natěžíme nějaký cobblestone, rozumíme si. Tak. Krása, ale jo, očkej, už to vidím. Potřebujeme, hele, potřebujeme ještě jít nahoru a vycraftíme ještě jeden krumpáč, rovnou možná dva. Ať máme pěkně čím kutat. A jdeme pokračovat dál. Hej, fakt, upřímně se přiznám, že fakt jsem jako nečekal vůbec nic takového na start. A jsem z toho lehce jako, oh shit, ne, moje železo! Hele, kdyby tady byly třeba opuštěný doly nebo něco takového, tak vám říkám, že to je banger jak svině. A najít tohleto jako v jedný kejvce, tak je jako hodně cool. Oh shit, jsem se lek, ty vole. Jsem se lek a to nám jenom prasknul krumpáč, ok. Tak pojď ty jeden. Tak, mám tě, nazdar. Ok, wow, je to fakt obří. Zajímá mě, jestli budou ještě nějaké jako menší skulinky, nebo jestli to bude prostě jen tahle ta velká rokle a nic víc. Uvidíme. Na všechno musíme přijít. Asi bych šel touhle s tou taktikou jako sem nahoru. Nebo sem vejš, na tuhle stranu. Tak půjdeme... Ty vole, já jsem se lehl do psí prdele! Ty seš kokot! Pane bože! Já jsem kripl. Ej, jakoby fakt jsem nečekal, že se můžu koleknout v Minecraftu, jo, ale dobrý. No dobré, každopádně tady nám to končí. Tady já bych to ještě v off-screenu dotěžil a počkej, koukneme, jestli jenom tady něco nám třeba nepokračuje. Tady slyším tady furt zombíky. Sladím se, že vy je slyšíte taky, ale asi ne. Jdeme na druhou stranu zjistit, co se tam nachází. Tyva, já se, hej, fakt jsem se lek jako. Pane bože, to už doufám, tyva, to už doufám, že mi tady neudělaj. Tyva, tady toho je na těch... Ty hajzle, vole. Hej, teď jsem se nelek tolik, jo, ale fakt jsem se zase leknul a naše hápka na tom nejsou vůbec dobře. O můj bože, hej. Přestaňte, není to vůbec vtipný, já se z toho bojím tady v té hře normálně ještě. A počkej, hele, dáme si tady rotten fleshe. Ať nás to aspoň trošku dohýluje. A my máme chleba, my jsme si mohli dát chleba, nevadí. Nevadí. A já budu mít víc obezřetnej tady asi předem, počkej, tady můžeme nahoru. Tak vypadá. Tady budeme muset skopnout tohle. Tak, co tady na mě vybafne teď? Už jsem ready. No, teďka nic, že? Teďka nic, když jsem ready. Aha, ok. Fajn, to mi dělají na skvál. Tak, všechno to tady otorčkujem a pak to tady znova projdem a já to v offscreenu vytěžím, protože hele, chápu, že pro vás prostě těžení není asi úplně nejzábavnější jako na videa. I když třeba co... Ne, mně se zrovna vypla kamera! Kámo, ale vidíte, co jsme právě našli? Ok, sorry, zbytek Let's Play Hold bude teďka bez webky, protože mi jednoduše došly obě baterky. Nevím proč, nevím, jak je to možný, ale omlouvám se za to. O ne, chcípni! Můj bože, Moon by ze mě vůbec neměl radost, jaký jsem noob, ty vole, v tom PvPčku, to musím naskillovat. Hele, počkej, v klidu se dohýlujem. A viděli jste to, co já? Dámy a pánové, my jsme našli opuštěný doly. Můj bože. My jsme fakt našli opuštěný doly. Tak to je raketa. Dámy a pánové, pojďme se tam podívat. Já jsem to ještě říkal, hej. 10 minut zpátky, ani ne, možná jsem říkal. Wow, jestli tady náhodou nebudou opuštěný doly a oni tady fakt jsou, tak to mě poser. Tak to je podle mě asi nejlepší start, co jsme jako mohli mít. Wow. Dámy a páni, upřímně tohleto, nevím jak vy, já bych si to nechal na příští díl, kde
Našli jsme opuštěný doly, který bych prostě neprozkoumával ještě, protože podle mě budou fakt velký. A fakt toho tady bude dost jako na, co jako na prozkoumávání. Takže bych si to nechal na další video, kde bychom se třeba ještě zabydleli. Já mezi tím třeba i v offscreenu, tak bych něco natěžil, nějak třeba našel místo na zabydlení. A vy mi určitě dejte vědět, pokud byste chtěli pokračování, tak určitě mrskněte like. Nezapomeňte dát koment, pokud tady ještě nemáte odběr, tak určitě to napravte, řekněte svým kámošům, že Vítek hraje Minecraft. Jo, tohle jsem byl fakt dobrý první díl, ty vole, z Minecraftu, to jsem ani fakt nečekal, takže mějte se krásně a díky za zhlédnutí. Čus bus.